jsme před půl rokem začínali uvažovat o projektu Generation What, jak by mohl vypadat, hned nás napadlo, že bychom pozvali studenty sociologie, budoucí socioložky a sociologii, a vytvořili jsme pro ně předmět, kurz, ve kterém se naučí prezentovat a propagovat svůj obor. Vybrali si tři zajímavá témata. Empatii, vztahy a sociální sítě. Myslíme si, že právě tato tři témata jsou pro Generation What, pro generaci mladých lidí, velmi důležitá, oba konstitutivní. Dobrý den, já se jmenuji Kateřina Uhlářová. A já jsem Matyáš Kapic. A dneska jsme si připravili prezentaci na téma empatie. Proč právě empatie? Empatie se v poslední době u mladých lidí poměrně snižuje a my jsme se právě snažili zjistit, co empatii ovlivňuje nebo ji ovlivnit může z různých hledisek. Bohužel je toto téma ale poměrně složité a neexistuje mnoho relevantních zdrojů, takže naše výsledky nejsou úplně jednoznačné. Co to vlastně je empatie? Empatie bývá často označována také jako cítění nebo sympatie a jedná se o schopnost člověka vcítit se do pocitů druhé osoby, porozumět jim a dále pak podle toho jednat. To, jak je u člověka empatie rozvinutá, může ovlivňovat jeho agresi nebo například poté i ochotu pomáhat druhým. Tak. Jak může být empatie negativně ovlivněna, co se týče rodinných vztahů? Pokud nemá dítě s rodiči nebo potažmo dítě s matkou dobré vztahy, nestarají se o něj, nezajímají se o jeho pocity a celkově ta rodina nefunguje tak, jak by měla, může se to pak negativně odrazit na jeho psychice. Buď se dítě začne stranit vnějšího světa, bojí se okolí a o druhé lidi se nezajímá, nebo naopak je vůči vnějšímu světu útočný a nezajímá se absolutně o pocity nebo stav druhých lidí. V dalším případě může dojít ke stavu, kdy dítě není schopné rozeznat svoje jednotlivé pocity či emoce, nerozlišuje jednotlivé hranice například mezi strachem, láskou nebo smutkem. Možnost, jak se s tím vyrovnat, je ta, že se dítě naučí jednotlivé emoce jakoby zvenčí, že ví, že existuje něco jako smutek, něco jako láska, ale samo to nikdy na vlastní kůži nepocítilo. Podobně jako když se barvoslepý člověk naučí, že existuje něco jako žlutá barva, černá nebo hnědá. Dalším způsobem, jak může být empatie u dětí negativně ovlivněna, je ta, když rodiče vštěpují svému dítěti nějaké hodnoty, které si pak dítě převezme do budoucího života. To znamená, když rodiče celé dětství budou svému dítěti tvrdit, že každý by se měl starat sám o sebe a že každý si za svůj stav může sám, tak dítěti bude připadat normální starat se v budoucnu jen o sebe. Jak může být naopak empatie pozitivně ovlivněna, co se týče rodinných vztahů? Když je vztah mezi rodiči a dítětem, potažmo tedy matkou a dítětem, bezproblémový, dítě je pak otevřenější, radostnější a bývá pro něj běžné starat se i o pocity druhých. Rovněž se na vývoj empatie podílí i to, jak rodiče se svým dítětem o jednotlivých pocitech mluví. Dítě si to pak odnese i do budoucna a bude mu připadat běžné rozmlouvat o pocitech s dalšími lidmi. Analogicky, co se týká toho sociálního učení, dítě bude více empatické, pokud mu rodiče odmala budou tvrdit, že měli bychom pomáhat i ostatním lidem a neměli bychom se zajímat jen sami o sebe. Děkuji. Já se budu věnovat trošku jinému tématu, a to hlavně jakoby volnočasovým aktivitám, které lidé dělají, a to konkrétně čtení knih a hraní videoher a jejich vlivu na empatii určitého člověka. To, proč vám tady ukazuju první knihu Harryho Pottera, není kvůli tomu, že bych ji měl rád nebo bych ji chtěl nějak propagovat, ale je to kvůli tomu, že to byla vlastně objekt zkoumání vědců z univerzity v Pittsburghu, který na ní prováděli pokus, který spočíval v tom, že nechali lidi číst tu knihu, konkrétně kapitolu o létání, kde Harry Potter lítá na koštěti poprvé, a zkoumali mozkovou aktivitu těch čtenářů. Zjistili velice zajímavou věc, a to, že ve chvíli, kdy sami ty čtenáři četli, jak tam lítá člověk na koštěti, tak si připadali, nebo v mozku se jim spouštěly taková centra, jako kdyby oni sami na tom koštěti létali. To v praxi znamená, že ve chvíli, kdy já čtu nějaký fiktivní příběh, tak můj mozek automaticky na to reaguje tak, jako kdybych já sám ho prožíval.
Což je vlastně ten základní princip empatie, že člověk se naučí prožívat situace, dilemata toho jiného člověka. Tak tady to máme na ukázce Harryho Pottera, což je hezká knížka, kde skupina studentů bojuje proti zlu. Ale musíme se zamyslet nad tím, že existují i jiné knihy. Tady například kniha Mechanický pomeranč, kde v první půlce vlastně hlavní hrdina je takový mladý výtržník, který páchá hodně kriminálních aktivit od krádeže až přes vraždy. A ve chvíli, kdy my takovouto knihu čteme, tak vlastně náš mozek vnímá, jako kdyby jsme to dělali my sami. Takže my sami se dostáváme do role toho výtržníka, toho kriminálníka. A otázkou zůstává, co to potom reálně s naší empatií může udělat. Protože my se vlastně vcítíme do role takovejhleho člověka, což pro empatii je dobré, protože je to vcítění. Na druhou stranu potom se distancujeme od těch jeho obětí a tím u nás vzniká určitá lhostejnost k ostatním lidem, což naopak jde proti tvorbě té empatie. To máme u knih, ale potom člověk třeba může přijít domů, pustí si hru a dostane se do takovéhle situace. Je přímo jakoby odvětví her, druh her, které jsou založené na tom, že člověk tam hraje za střelce a zabíjí jiné lidi. Ve chvíli, kdy zase vezmeme jako základní myšlenku, výzkum vědců z Pittsburghu, tak nám logicky vychází, že v tuhle chvíli náš mozek to vnímá tak, jako kdyby jsme my sami ty lidi zabíjeli. Což asi pro tvorbu empatie nemůže být dobré. Bohužel nemůžu vám říct 100% východisko, 100% výsledek, protože na to není dostatečný počet vědeckých studií a pokud jsou, tak si často odporují. Ale aby jsme samozřejmě jenom nehanili, tak existuje i spousta jiných počítačových her. Například velký potenciál můžou mít hry typu RPG, což je roleplay game, kde člověk vlastně si vezme roli nějakého určitého jiného člověka a hraje za něj. A často tam má, často jakoby jsou, často musí se potýkat s důsledky svých činů, musí jednat tak, aby ostatním neškodil a podobně. Což vlastně naopak ho vnucuje vcítit se do těch jiných lidí. Dokonce teď vznikají i úplně nové hry, to je celkem nový fenomén, a to jsou hry, které jsou zaměřené přímo na tvoření empatie. Já tady mám příklad hry právě Peacemaker, kde si člověk může zvolit, jestli bude hrát za palestinského premiéra a nebo za prezidenta Izraele, a snaží se pomocí politických kroků nějak zlepšit situaci mezi těmito dvěma stranami. Hra se zatím, konkrétně tady ta hra se setkala s velkým úspěchem, spousta lidí říká, že jim pomohlo pochopit tu situaci v Izraeli díky tomu. Takže je vidět, že vlastně ty hry mají i potenciál empatii tvořit, nejenom jí snižovat. Stejně tak jako ty knihy a podobně. Tak. Pokud teď čekáte, že vám řekneme nějaký konkrétní závěr, jak to celé je a co to může znamenat, tak to pro vás bohužel udělat nemůžeme, protože se jedná o velice složité a komplexní téma a zároveň není dostatek vědeckých studií a není to dostatečně prozkoumaný jev, abychom mohli jednoznačně říct, jak to bude. Spíš doufáme, že vám pomůže tady ta prezentace se nad tímto tématem nějak hlouběji zamyslet. Tak děkujeme za pozornost.